kreativním světě je jeden takový jako velký nešvar. Já bych vám dneska chtěl dát jeden tip, abyste se mu dokázali vyhnout a potenciálně vás to jako neohrozilo na dlouhý léta dopředu. Rychlá vsuvka, kdo mě nezná, jsem Mikuláš Bílek, Creative Director, říkám si Creative Overthinker a snažím se dělat obsah o tom, jaký to je být kreativec v dnešním světě a ideálně pomoct dalším kreativcům dělat to, co mají rádi, dělat to správně a dělat to dlouho. Nejlepší rada, kterou jsem vlastně kdy dostal, je taková kontraproduktivní vůči tomu, co řeknu dál, a to je dávejte si pozor na to, kdo vám dává rady. Já asi uvedu příklad, který je v tom fotografickém a videosvětě, obecně jako pro fotografy a videomakery, něco, co řeší každý. A spousta lidí o tom mluví, spousta lidí o tom nějak radí, a to je cenotvorba. Jinak řečeno, kolik peněz byste si měli říct za svoje služby. Já si myslím, že tohle je jako velmi kontraproduktivní rada, když vám někdo řekne, neměli byste třeba fotit pod 10 000, srážíte tím cenu trhu, poškozujete ostatní fotografy, poškozujete tím sebe, neděláte dobrou službu potom ani těm klientům, stejně tak u natáčení a tak dále. Já chápu, proč to ty lidi říkají a ty lidi mají naprostou pravdu. Jsou o tom různý kurzy, jsou o tom školení, jsou o tom přednášky a já s tím souhlasím. Ale myslím si, že se tam hrozně zapomíná na ten kontext jako konkrétního člověka. A proto vlastně chci tady tím videem říct, abyste si jakoby dávali pozor na to, od koho berete ty rady. Ne nutně ve smyslu, jako, že ten člověk třeba nic nedokázal, což první jako red flag je, že když vám, nevím, instalatér radí o tom, kam investovat, tak jako asi tam to nedává úplně smysl, že od toho byste si rady nevzali, ale ta rada, abyste si nebrali rady, nebo dali jste si pozor na to, od koho berete rady, tak ta rada je mířena na něco trošku jiného. I když vám ten člověk říká radu, která je myšlená dobře, tak ve vašem kontextu tak nemusí být. Tudíž, když já nebo někdo jiný, kdo už se tím vlastně jako nějaký pátek živí, jsou tu lidi, co fotí, natáčejí desítky let, budou vám říkat, abyste netočili, nefotili pod cenou, abyste obecně jako něco netvořili pod cenou. Oni už jako žijou v trochu jiném světě než vy. Je hrozně těžký, dejme tomu, že když dáme nějakou imaginární cenovku, že pod cenou znamená třeba, nevím, pod 10 000 cokoliv. Můžete si za to dosadit jakoukoliv částku chcete. A já bych byl někdo, kdo třeba zrovna začíná, ještě nemá ty zkušenosti, nemá zatím ten background toho, jako ty odvedení práce toho, že to fakt umí. Začnu lidem říkat, že pod 10 000 jako neudělám nic, tak nebudu mít žádný job, protože já jakoby nemám podložený to, že to za těch 10 000 vůbec stojí. Zároveň, když jsem třeba někdo, kdo se tím snaží živit a nemám žádný jiný příjem, zakázka za 6 000, což je pod tou naší imaginární hladinou, je něco, co bude rozdíl mezi tím, jestli zaplatím ten měsíc nájem nebo ne, tak to je taky jako zase úplně jiná pohádka. Takže tady ty situace jsou vlastně hrozně kontextové a nedá se prostě jednoduchým sdělením říct, že tady jedna strana je špatně a druhá strana je dobře. Proto právě říkám, dávejte si pozor na to, od koho berete ty rady, protože vaše situace může být diametrálně odlišná od toho, co prožívají oni. Obecně jakoby kreativci, kteří se hodně dlouho pohybují na té scéně, většinou nemají nouzy o zakázky, respektive o poptávky. Protože už mají nějaký to jméno, už jim jsou vlastně jako chtěný, jsou poptávaný. Když v té situaci nejste, tak minimálně já jsem vždycky byl rád vlastně za jakoukoliv zakázku, co jsem mohl dělat, protože dokud jsem nebyl ve stavu, že se ty lidi o mě v úzovkách jako perou, tak dělat něco za 5 000 vlastně pro mě bylo super, protože to pro mě znamenalo, že ještě 5 takovýchhle zakázek a vím, že ten měsíc zaplatím nájem, což je docela důležitý. Tohle je prostě jenom příklad, možná ne úplně jako šťastný, ale obecně ta cenotvorba je něco, co řeší vlastně úplně každý. Tím pádem, když nemáte ty zkušenosti a ten nadhled, tak je vlastně docela nebezpečný jako přijímat tady ty černobílé rady, protože přestože pro ně jsou pravdivý, pro vás být nemusí. Stejně tak se to může týkat nějaký techniky nebo vlastně téměř čehokoliv. Měli byste vždycky tak jakoby sbírat ty informace ze všech směrů, ze všech koutů, co vás jako napadne a pak si sami tvořit nějaký obrázek, který
odpovídá vašemu současnému stavu v tom světě, v té kreativní kariéře a v tom, jak se vlastně jako cítíte. Jo. Protože když dám úplně nějaký extrémní příklad, tak někdo, kdo je vyloženě jako umělec, jako fakt umělecká duše a nezajímá ho vůbec ta biznesová stránka. Vám klidně může jako dávat rady, abyste tvořili všechno zadarmo, protože umění má být dostupný všem a to, co děláte, je umění. No ale tak jako chleba si za to asi nekoupíte, že jo. Je to prostě hrozně složitý, proto i vzhledem tomu, že tady těch jako radících videí je plný YouTube, včetně tohohle vlastně, tak byste to měli vždycky nějak jako konfrontovat s tou svojí situací, s tím, jak to máte vy v tu danou chvíli. To si myslím, že je hrozně podstatný a je to extrémně důležitá rada, kterou jsem si vzal k srdci. A kdybych to neudělal, tak vlastně si myslím, že nejsem tam, kde jsem teď, protože když to vemu zpátky třeba na tu cenotvorbu, tak jsem spoustu věcí dělal zadarmo. Spoustu věcí jsem dělal zadarmo i pro ty lidi, kteří přednášeli o tom, jak nedělat věci zadarmo. Ale tak to prostě je, protože v tu danou chvíli to bylo správný. Vždycky byste měli primárně jít za tím, co pro vás je podle vás ta správná cesta. Když tu správnou cestu nevíte, tak si to musíte tak nějak skládat ze všech různých koutů, ale zvlášť v dnešní době to zkuste neomezit na nějaký jeden zdroj těch informací a spíš si ty věci zjišťovat tak nějak jako komplexně, vytvářet si svůj vlastní názor a stejně ta kreativní cesta je jenom jedna pro vás, ta vaše.